Takže lidi, tady to je den, kdy, prostě ne den, ale prostě tady to video, v tomhle videu prostě natočím jak nazbírat milion bloků. Fáze milion. Milion bloků potřebuji mít tu černou díru. OK. Jako já ani neklikám a doluje to. Jinak prostě takhle by to nemělo fungovat. Mělo by to fungovat, že to nedělal. Počkej, ale podle mě... Jo, je tady. Co nemá černou díru? Ne, nemá, nice. A já jsem se divil, že to vidělo tam. OK, ale doluju fakt mega rychle. Takhle těch milion bloků prostě budou mít fakt mega rychle. A za těch milion bloků určitě dostanu hrozně moc, určitě milion za to dostanu. Pardon lidi. Já jsem hodně najezený, takže hodně klikám. Co to bylo, lol? Snad už jsem něco, co má. Nice! Pardon. Těchhle 18 to. A koukám hrozně moc bloků na těch milionů. OK. Já to nemám. Mám aspoň něco nového. Pardon. Ale vtipný jako. Zejo děti. Zejo to vtipný děti. Pokud jste děti, tak je to vtipný. A když jste dospělí, tak to není vtipný. Pardon. Ale já jako dítě jsem. OK. Musíme dostat něco dobrýho. Duhu chci. Ne, já jsem chtěl duhu. Jo, já jsem dostal duch, ještě mi teď dostanu duch. Ne. OK, já mám poslední. OK, doufám, že dostanu duhu. Please, prosím, duhu. OK, tohle nemám. Pardon. OK. Haleluja. OK, můžu si koupit tady to. OK. Už jsem dostal lap. Vyšindla. Škoda, můžu jsem... To je mi dělo. Lap. To je fakt zlý. To nemá. Jsem chtěl, já to nemám zlá z nějak. Jo. Škoda.
Okej, vezmu si tady to. Doufám. Třeba tady. Mám to. Jo! Mám to! Lol! Lol! To je prostě! Lol! To vážně vypadá hůře, lol. Ale jsem pořád, ale jsem jenom dítě. Mám jenom 6 let. Je těch milion duchů nedlouvat mnohem. Líbej, já jsem se lukal se to se mnou jde, ale on je to tady ten. Ten. Tenhle ten. Ok, baby. Wow, no sondo, lol. Lol, no sondo. Oh? Aha. Oh, wow. Nám. Ha, co to je? Lol. Ne, ne. Tak to ne. What? Ok. Mane. What? Lol. What? No. Mane. What? Ok. What? Ne, nemá. Nemá, no. Co to je za zábulo? What is this? What? Ne, co to je? Co to je, lol? What? Co to je? Af, lol. Pěs musí mít tak a lol. Woo. What? Ok. Ne. Woo. Ok. Woo. Always. Oh, beep beep. Lol. Hey. La. Ooh, aha. Já jsem si nevzal ten Giana, ježišmajá. Jo, já jsem. Oh, bitch face. Buuu. Hrám na něj na mě. Boom. 99 seconds. Good with you. Nah. You love. Please. What the, já jsem se teleportnul tam, kde zjovna jsem byl, lol. Ne. Ok. Wow, ok. Nikom si nechci portnout. Takže, jak se máte? Ohohoho. Film uvidí. To ten, to začátečník. Lohohoho. Tak to ne. Nice. Hehehehe. A to už nechci. Tak, chodil mi to automaticky. Lo. Tak to ne. Pes by to chodil automaticky. Ne. Pokud byste si taky psali, aby vám to chodilo. Pokud byste si psali, aby vám to chodilo automaticky, tak hodně choďte v tý. Tak hodně choďte a nepřestaňte rozjet to, tím chodíte. Co to bylo? Wow. Stop. Chci se podívat, jak jsou na tom ostatní blížátkových. Aha. Koukám se dobře. Tudu. Tady někdo hned nevydoloval kukla. Lol. Bye. Ty blížátka vstavlo. Ale skoro se nejsem VIP. Thank you.
tak za lidi, tady to... Co to bylo? Tady to video, tady to video je jenom VIP. VIP lidi, kteří jsou v tomhle, jsou... Tady to je nejdůležitější slovo, kteří jsou toho. Tak určitě udělám další video tady z toho. Doufám těch 10 000 lajků. Ne. Bye bye. Tak dobře. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud se vám líbilo, tak dejte like. Zase připomíná, 10 000 lajků, další video tady z toho. OK. Takže... Jo, jak jsem vzal, lol. Takže... A konec.